Pro většinu rodičů je nejdůležitější, aby jejich děti byly zdravé a šťastné. Takhle byl můj muž vychovaný, že to je samozřejmost, že mu porodím chluka. Co když ale jeden z rodičů cítí věci jinak? Ten se stále nesmířil s tím, že nemáme pokračovatele v rodině syna. Máte 5 vnuček. Já stále čekám chlapce. Holky se teď předhání, která bude mít těch dětí víc. Nebráníme se dalším dítěti. Která první porodí kluka? Která první porodí kluka, aby se nám tatínkovi zavděčili. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Neděláte to jenom kvůli tátovi? Ne, určitě ne. To vůbec. Holky, já vám to totiž nevěřím. Dnešní nebezpečné vztahy by vlastně vůbec nemusely být nebezpečné, kdybychom se bavili jenom o dětech. Bylo by to hrozně fajn s maminkou, která má 2 dcery, babičkou, která má 5 vnuček. To si myslím, že je holčičí převaha na tatínky a na dědečka, když to tak vezmu. Ivo, pojďme rozplítat příběh, který vás přivedl sem do nebezpečných vztahů jenom proto, abyste vlastně si svůj život, tak říkajíc nahlas, vyříkala jak se svýma dcerama, tak ale i se svým mužem. Nebudeme do toho tahat tatínky dětí a pojďme vůbec k tomu, co je pro člověka, pro rodiče nejdůležitější, a to je to, co jsem říkal v začátku. Zdraví, štěstí, vlastně taková ta celková spokojenost. Máte 2 holčičky. Byla jste ráda, že se narodily 2 holky? Samozřejmě, jako vůbec jsem nikdy nepředpokládala, že budu mít jenom 2 děti. To byl takovej první počátek našeho výborného manželství. Mám skvělý manželství, ale bohužel po tom druhém porodu se stalo to, že jsem onemocnění mi prostě nedovolilo dál, takže mě vzali, jak se říká, vnitřek. Ano. A už jsem teda nikdy nemohla přijít do jiného stavu samozřejmě a tím je moje rodičovská povinnost skončila a s tím se nemohl smířit můj manžel nejdřív. Aha. A já jsem se samozřejmě na děvčátka hodně upnula a dostalo mě to krásně z těch prvních psychických problémů. A nakonec jsem byla pyšná na to, že jsem vychovala krásné zdravé 2 holky, které jsou taky výborné maminky. Každá má teda úžasné děti, užíváme si to společně, je nás teda opravdu převaha samý holky. To zase nemůže samozřejmě strávit, ale můj manžel. Aha, takže to nevadí tatínkům dětí, ne. Ale vadí to Jiříkovi, mému muži. Dědečkovi. Tak. Ten se stále nesmířil s tím, že nemáme pokračovatele v rodině syna. Takže jinými slovy, a teď předjímám něco, co asi není pravda, na druhé straně vy mi to buď vyvrátíte, nebo potvrdíte. Když vy 2 jste se vzali s manželem a plánovali jste rodinu, tak by byla jednak početnější, co se týká dětí, což vám zdravotní stav nedovolil, ale jednak by to bylo tak, že dokud byste neporodila kluka, teď to myslím úplně hloupě, ale dokud byste neporodila kluka, tak byste prostě rodila. Tak. Byla by to moje povinnost, ode mě se to očekávalo. Takhle byl můj muž vychovaný a předpokládal, že to je samozřejmost, že mu porodím kluka. Počkejte, ale není on jedináček? No je, no. Vy jste na to přistoupila? Vy jste prostě toho kluka chtěla? Jako já chápu, že pro manžela by to bylo hezký, byl by to dárek a žena mu chce splnit. Tak byla jsem samozřejmě mladionka, zamilovaná, neměli jsme žádné finanční problémy, bylo to všecko krásně nalajnovaný, jeho rodiče nás samozřejmě vroucně ve všem podporovali, takže mě to absolutně nepřišlo, že by to... Že by to bylo divný. Že by to bylo divný. A vy jste se začali potom tak nějak jako, že nechci říct úplně slovo hádat, ale začali nějaký rozkoly ve chvíli, kdy jste mu oznámila, že už další dítě prostě mít nemůžete. Bylo to pro něj zklamání, nebo zase si řekl na druhé straně hlavně, že budete v pořádku vy? Nakonec samozřejmě tím, že jsme se opravdu měli rádi, je to velmi slušný člověk, já si ho vážím jako partnera, tak nakonec mu to došlo, že mě přece nemůže ubližovat tím, že budete rodit, že už to dál nepůjde, tak. Prostě. Takže chvíličku tam byly ty tendence, že se i rozejdem. Měl až takhle? Až takhle, no. Protože prostě jsem ho zklamala. Prostě nebude. A bylo to samozřejmě živeno také jeho rodiči, kteří už dneska samozřejmě nejsou na světě, takže už ho do něj nemá kdo ustále klavírovat, tak, jako prostě tak, aby ho utvrzoval v tom, že musí být dál. Ano. Já si myslím hlavně, že potom přišla fáze, že si uvědomil, tak mám 2 dcery, ty dcery budou mít taky děti, tak třeba se narodí nějaký kluk. Ano. Ano. Což tedy, když nad tím takhle přemýšlím,
se zatím taky nepodařilo vlastně, ne. Takže tam musí být, teď mi řekněte, jako dědeček, bere svoje vnoučátka, holčičky, jakože v pohodě, anebo se těší, že prostě bude nějaký ten Já si myslím, že to těm dětem nedává najevo, ani svým dcerám nedává najevo, že stále čeká na toho syna, nebo na toho vnuka. Prostě na pořád to v něm je. Pořád to v něm je, i když se to snaží samozřejmě ne úplně říkat nahlas, jako, ale neskryje to prostě. Neskryje. A vy ho znáte vlastně tak. Tak. Ovšem já jsem nabyla dojmu, že teda holky se teď předhání, která bude mít těch dětí víc. Která první porodí kluka? Která první porodí kluka, aby se nám tatínkovi zavděčili. To jsem, bohužel, to si myslím já. Takže proto je tolik dětí u vás v rodině. Proto teda Dominika starší, tak ano. Tam má tři holčičky. Ano. Adelka, chce čtvrtý. Jo. A to na tom nejsou zrovna nějak extrémně finančně dobře. Takže já samozřejmě jsem v ní v rozepři, protože jí tvrdím, že není nutné za každou cenu mít spoustu dětí, když člověk sotva utáhnou ty tři. No jasně, a kde jsou potom, jak děti budou velký kroužky a vůbec všechny takové ty věci, nebudu mluvit o jídle, nebudu mluvit o oblečení a tak dál. Pokud je ekonomická situace natolik dobrá, tak samozřejmě mají děti klidně 10. Jako. A Adélka ta mladší, tak ta má dvě holčičky. Ano. A teďka je vlastně v jiném stavu, že? Teď je taky v jiném stavu. Takže děda vlastně... Je zase v očekávání nadšený, že se konečně to povede. Třeba se to povede. Ovšem, ta zase je na tom špatně z toho důvodu, že má každý dítě s někým jiným a se svým třetím současným partnerem taky nežije. Takže tam si myslím, že je to úplný nesmysl se zase řídit do nějakého... Takže ona bude vlastně jako zřejmě... Po třetí svobodná maminka. A zůstane sama se třemi dětmi. Podle mě si myslím neutěšitelná situace. Si myslím, že to není rozumné, nevelí tam zdravý rozum, předání se Dominika s mladší dcerou, která bude mít prostě úžasnější holčičky. Samozřejmě to funguje tak, že ty starší holky, oblečeníčko, všechno se zase dává těm mladším, takže ta mladší dcera je v té výhodě, že nemusíme úplně všechno kupovat. No ale ten rozum tam prostě není, no. A samozřejmě dědeček to tak jako jemně, nenápadně zezadu podporuje. Mm-hmm. I financema. Taky. No prostě on čeká na to kluka, zastaví to ve chvíli, kdy se narodí kluk. Jo. A řekne, holky, už nemusíte rodit. Tak. Jaký si myslíte, že to má východisko? No snad dostanou rozum, když jim to taky dobře poradíte. No já nevím, jestli... Když je dobře rozeberete. No rozebrat je můžu, ale... Můžu vám říct, že vás čeká dneska překvapení, ale vůbec neodhadnu, do jaký míry to překvapení může sloužit k tomu, že se věci třeba nějakým způsobem uzavřou, nebo že to prostě už zůstane alespoň v tom stavu, tak jak to je. To znamená tři děti. No. Je tu Dominika, začneme u ní. Jste pro? Ano. Dominiko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Maminko, na tři děti teda to máte hezky, jako vypadáte úplně spokojeně. To znamená, že se nezastavíte. Vyběhaný, no. Tak kolem těch dětí se musí běhat. Ty malý, jeden utíká, druhý utíká. Je to... Ta nejmladší má půl roku, že jo, jestli se nepletu. Mm-hmm. Tak vím, že táta, teda manžel, že hlídá. Byť jste taková sympatická, tak vím, že s maminkou teda se zrovna teďka jako nebavíte úplně v klidu. Zase je fakt, že maminka to ale myslí dobře a to teďka říkám úplně zodpovědně a říkám to jenom z toho důvodu, že sám mám dvě dcery, dospělé dcery. Já se jí snažím tak nějak pochopit, ale myslím si, že by ona měla jakoby i pochopit mě, jako ty její důvody, dostáváme se do sporu kvůli takovým věcem. My prostě s manželem jsme spokojeni tak, jak to máme a nebráníme se dalšímu dítěti. Chtěli bychom velkou rodinu. Já vím, ale čtyři děti ve chvíli, kdy to táhnete z jednoho platu. Dominičko, a přiznejme si, ten plat vašeho manžela není zase úplně tak enormní. Je to sice fajn výplata, ale... A teď to řeknu hloupě, ještě vy bydlíte se třemi dětmi, ale bydlíte v pronájmu. Jako není to ani váš byt a zatím si ho nemůžete dovolit, protože vám nikdo nedá ani hypotéku. Bohužel, ale tak já si myslím, že ta situace se jednou dnes změní. My to takhle sice máme, nemáme těch peněz tolik, ale na druhou stranu si myslím, máme spokojenou rodinu, máme se rádi. Ale jo, to je všechno asi fajn. Ale teď to řeknu hloupě. Teď jste máma, táta, tři děti.
Ale když pak přibude čtvrtý, to jsou zase prostě jako náklady. A nemluvím o tom, že se oddaluje vlastně čas, kdy vy můžete jít potom třeba do práce. Je to tak? Jo, je to taky pravda, ale tak zase přece jenom ty děti, ségra má taky děti, ty věci se půjčujou, dědí se, nejsou už ty náklady na to čtvrtý dítě, už nebudou tak velký, jako vlastně byly na to první dítě třeba, už je to takový... Hmm. Třeba a ta amortizace je teda taky hodně velká, protože vaše sestra prostě brzy porodí, když to vezmu doslova do písmene, protože je těhotná a zase už se ty věci opotřebují, prostě taky to nejde do nekonečna. Jo, samozřejmě, ale tak dokud to jde, dokud jsme zdraví a můžeme, tak... Vy jste si vždycky přála hodně dětí? No, už jako odmala se mi to tak jako líbilo, velká spokojená rodina, velká rodina pestra. Představila jsem si třeba baráček, jo, aby ty děti se mohly vyběhat, ale bohužel nemáte. Ta situace no. Zatím to... To jsou jenom představy. Na tom se přece nedá nic stavět a to je to, co ti pořád soustavně vysvětluju. No, máme, já bych ty taky to... chtěla mít barák v Hollywoodu a nemám. Ale tak neříkej, že jsi nikdy nechtěla mít třeba 5 dětí, mít velkou rodinu, mít štěstí. Ale takhle do extrému jsme to nikdy nehnali, ale hlavně jsme o sebe nejdřív měli postaráno. A tak děti mi sice třeba neříkám, žijeme z výplaty do výplaty, ale pořád si myslím, že ty děti všechno, co potřebují, mají. Nemají třeba značkové oblečení, nemají... Ale to není ani důležitý, to je. Jo, ale mají prostě základní potřeby a všechno, co potřebují, mají, tak... Jasně, ne, takhle tomu rozumím, ale já vám ani nezazlívám, že chcete pro Bůh jako spousty dětí. Jenom si říkám, a tu větu použiju až za chvilku, jenom si říkám, že maminka má prostě pravdu v tom, že má obavu o tu věc, že můžeme se bavit o věcech, můžeme se bavit o oblečení, o hračkách a nevím co, ale až budete platit školu a kroužky, to už budete platit ne za jedno dítě a bude se to dědit, to už budete platit za 4 děti. Jo, tak zase ten čas nějak poběží, že jo, ty starší děti už půjdou pak na brigády, budou se i sami vidět, nebo... No. A vy budete pořád rodit a budete doma. No ne, tak já neříkám, že manžel bude třeba 10. A manžel jednou bez práce a co bude? Vy nemáte ani životní pojistku, jak chceš utáhnout 4 děti, když nejste ani postaraný o sebe. Tak to je teď takový zbytečný, teď jsou ty peníze potřeba na něco. Zbytečná životní pojistka, ne, co kdyby se opravdu něco stalo? Tak byste nám tam vždycky pomohli jako rodiče. No, samozřejmě, ale manželovi jako rodiče taky. Prčis, musíš se naučit být sobě zodpovědná. Takhle potřebuješ přece vychovávat i svoje děti. Nemůžeš se řídit do nějaký propasti, kde nic nemáš nastavenýho. Ale to má maminka pravdu. Já vím, já její názor neberu. Já snažím jakoby pochopit i ten její pohled, ale prostě teď žijeme přítomností teď. Já si myslím, že ti tohle všecko nabočkoval táta do hlavy. Já jsem teď chtěl říct tu větu kouzelnou, kterou jsem si schovával. Neděláte to proto, abyste se zavděčila tatínkovi, že prostě porodíte kluka? To vůbec. Tak samozřejmě, vím, že by měl třeba tatínek z toho radost, ale určitě to není... Tak každý dítě má radost, když jeho rodiče z něj mají radost, že jo? Ale jako určitě to není ten hlavní důvod. Prostě my s manželem jsme chtěli mít velkou rodinu, děti. A... Víte, co je zvláštní, že říkal váš muž, že když bylo před svatbou, tak jste zvažovali, jestli budete mít jednou v životě jedno nebo dvě děti. A teďka se tady bavíme o tom, že chcete 4. Tak se ta situace tak jako vyvinula, no. Tak chceme, ségra má taky děti, tak chceme prostě tak nějak... Maminka tady řekla předtím věc, kterou vy jste asi slyšela. Že má pocit, že se teďka předháníte, která prostě dřív porodí toho chlapečka. Já se musím teďka přiklonit na stranu maminky už jenom proto, že znovu říkám, když jsem mluvil s vaším mužem, protože původně jsme si mysleli, že ho pozveme, když jsme potom bohužel zjistili, že Adéla by byla v nevýhodě, protože 3 tatínky by jsme sem ani nedostali, tak jsme od toho upustili. Ale prostě vaše sny a plány na začátku byly někde úplně jinde. A on potom říkal, že jste si tak nějak jako řekla, to teďka dopovídá vám ten zbytek, že by bylo fajn mít 3. dítě, ale když jste přišla s nápadem mít 4. dítě, tak už mluvil vlastně skoro stejně jako vaše maminka. A tak jo, tak ze začátku se mu to třeba jako úplně nezdálo, protože přece jenom už je to, že jo, 3. dítě, takový ty, dokud je to miminko malý, tak... A je to jeho zodpovědnost, on musí vydělávat. Tak já taky budu do budoucna vydělávat. Tak... Nevím kde, když budete na mateřské. Tak jednou to přijde, že jo, to... Když neuvědomuješ, že být povolání matka, na to musíš mít partnera, který má peníze. Z tvýho muže už nikdy v životě nebude manažer, který vydělává 150 měsíčně. Nebude. Ne, já si myslím, že ty všechno vidíš peníze, to ne, je furt já peníze. Já si bohužel dovedu peníze, představit tohle... katastrofický scénář, 1., 2., 3., 4. třída, kdy tvoje děti nebudou moct jít na školu v přírodě, nepojedou na hory, nic nebudou moct, protože na to nebudete prostě mít.
A tak se na to budeš šetřit. Vždycky se ty peníze někde dostat. A teď si můžu jít na různou brigádu, uklízení a podobně. Já se fakt dívám, já jsem si to vypsal. Dominička má 7, Karolinka 3 a Tereska má 5 roku. To je prostě tak rychle po sobě, že ty starosti prostě nikdy neskončí. Ale nikdy. Tak jo, za pár let to skončí. Když se narodí čtvrtý, tak když to vezmu, ta poslední bude mít minimálně 1,5 roku, teda kdybyste do toho prásku, jak se říká, dovod, jako teď, neskončí. Malí děti, malí starosti, velký děti, velký starosti. A to je pravda. Máte tady sestru, je tady Adéla. Vy si sobě rozumíte jako sestry? Máte se rády? Jo, já myslím, že konečně... Teďka to je tak jako, že dvě sestry proti, nebo dvě dcery proti mamince, takhle? Tak jako jo, protože ona se taky úplně s těma názorama maminky nestotožňuje. Ona sice má tu situaci těžší v tom, že teda nemá jednoho stálého manžela, který by jí se vším jakoby pomáhal, ale... To se to všechno myslím, pořád zkouší jako... a experimentuje. No, dobře. Adélo. Já vás zdravím. Dobrý večer. Tak. Adelko, musím říct, že když jste mi řekla, že jste těhotná, tak já jsem čekal, že přijde mamina s velkým bříškem a ono se potom ukázalo, že vy máte v rodině, že nějak přibíráte vždycky až od 5. měsíce. Maminka na tom byla stejně, vy jste na tom byla stejně, vy taky. Každopádně gratuluju. Děkuju. Na druhé straně teda musím říct, že upřímně vám přeju už stálýho partnera. To bych si strašně moc přál. Já navážu teďka na to, co říkala maminka, a já myslím, že mi to asi potvrdíte. Ten současný tatínek, z jehož přítomností se vlastně nedá moc počítat, asi tatínkem ani moc nebude, že ne? No, vypadá to, že bohužel ne. To už je jako... třetí v pořadí, ale... Já vím, že třeba spousta ženských to takhle říká, jakože nemá štěstí na chlapy nebo na lásku, ale... Já teda bohužel musím říct, že já fakt to štěstí na chlapy nemám teda, no. Řekněte mi, ale když člověk má takovou nějakou zkušenost, že to nevyšlo poprvé, podruhé, proč napřed nežije ten život nějaký kus, nějaký období prostě bez potomka a teprve když zjistí, že ten partner je stabilní, tak přijde to miminko, proč je to vždycky naopak, proč přijde miminko a pak ten chlap rovnou práskne do bot? Já nevím, no, mně přijde, že vždycky na začátku to vypadá jako velká láska. A vy uvěříte? A já uvěřím, no. Naivní. Já jsem taková naivní. Bohužel. Budete mít 3 děti. 3 děti. Což to budou taky 3 holčičky. Co by tomu děda řekl? No. Na druhé straně, co když to bude chlapeček? Tak vám snese děda z modrý z nebe. To by určitě snes. Musím položit tu otázku úplně stejně tak jako vaší starší sestře. Neděláte to jenom kvůli tátovi? Ne, určitě ne. Jako ono to tak asi někdy vypadá. Holky, já vám to totiž nevěřím. Já nevím, proč vám to nevěřím, ale prostě já teďka táhnu za jeden pro vás s vaší mámou, protože já si prostě myslím, že 2 sestry, které svoje rodiče milují, já tím myslím, že milujete i maminku, tak prostě víte, že tátův sen byl mít v rodině prostě kluka. A to se zatím nesplnilo a vy víte, že jedna z vás, která s touto informací přijde jako první, tak prostě se bude mít královsky. Zní to blbě, protože váš muž má rád holčičky, samozřejmě taky jim podstrojuje, ale prostě ten kluk je tak nějak něco jiného. Tak jako já vím, že i mamka si to taky myslí. No já jsem o tom úplně přesvědčená hluboce. Ale hluboce. Opravdu to tak není, no. Jestliže jsem mluvil o ekonomické situaci Dominiky, tak Adélo, ta vaše je ještě příšernější. Co si budem povídat, no? Je to taková výhoda v nevýhodě. Vy jste teďka skončila i tak, že bydlíte u rodičů opět, bydlíte tam s dětmi, čekáte další. Pro maminku, pro tátu je to, myslím si, hrozně velká oběť. Já vím, že to udělají rodiče pro svoje dítě a pro svoje vnoučata samozřejmě rádi a že vás nikam nedají na ulici, ale víte, že jste ve stavu, že si nemůžete dovolit ani podnájem, ani pronájem. Prostě tak to je. Tak já bych to viděla, jako že to je jenom dočasná situace. Ale ty chlapi neplatí pořádně. Neplatí, no, ale teďka chci začít pracovat na tom, aby začali.
Opravdu to chci začít řešit. A... To je dobře. Já vím, že pracujete alespoň trošku z domova i při dětech, že prostě se přivyděláváte, což je zase hrozně hezký. Za to vás musím pochválit. Je tam to ale. Tak vy chcete čtvrtý dítě. Pro vás to třetí je poslední? No, nikdy neříkej nikdy. Tak, to jsem rád, že jste to teďka řekla. Maminka už tady. Kolabuju. No, já se to bojím už vůbec říct tady před mamkou. Protože já se ptám, zase se jednou zamilujete. Člověk nikdy neví, no, co přijde. Koho potká. Neskusíte to vzít alespoň za ten opačný konec? Napřed poznat lásku a pevnost, a, protože chlapa, který ho potkáte, tak ho potkáte jako maminka se třemi dětmi. To blázna chtěla vidět, kdy by do toho šel. Zázraky se dějí. Může se to prostě stát. Může to být chlap, který nemůže mít svoje vlastní děti a možná to uvítá, nevím. Neumím ty věci. Člověk vždycky vyděsí tím, že chce dítě. To je podle mě ten základní kámen úrazu. To je pravda. Nebudu nalhávat, že jste se mít nechtěla pro tu svoji životní zkušenost, to, o čem se bavíme. Na druhé straně jste potom uvítala a rozmyslela si, že sem přijdete a že k tomu máte důvod. Tak ten důvod, protože o něm vím, tak ho zatím necháme úplně v klidu. Já vím, že teďka začíná přemýšlet maminka, začíná přemýšlet vaše sestra, co to může být za důvod, tak necháme je trošičku v napětí. Musím říct, že se nemáte čeho bát. Neboj, mami. Tak, to abych vás jenom uklidnil. Táta. Jaký je váš muž vlastně tedy? Kromě toho, že jste říkala, že to je hezký manželství, který žijete, že to je vlastně dobrý táta, že akorát se upnul prostě na tu vizi toho vnuka, teď už ne syna, ale vnuka. Jaký je to chlap? Dokázal se o rodinu vždycky postarat? Na to, že byl jedináček, tak musím říct, že byl vychován právě k tomu, že samectnosti ho šlechtili, všichni mi ho záviděli. Že ne rozmazlený. Nebyl to mamánek. Aha. Byl to opravdu samostatně myslící, rozumný chlap, který nejenže uměl vydělat peníze, vždycky se mnou byl zajedno, co se týče výchovy. Holek. To je super. Byl přísnej, ale zároveň je uměl i rozmazlovat na druhé straně, prostě upřímnej, vždycky mi pomohl jako kamarád, prostě fakt nemůžu říct křivý slovo. Jediná ta nekalost byla, že stále v sobě živí tu myšlenku toho kluka. Kluka. To je stejně neuvěřitelný, že se vždycky najde něco. Co to je nějaký problém? Vždycky je to něco, ale co vlastně jako svým způsobem graduje. Všechno. To je... Je to prostě zvláštní. Je to zvláštní. A bohužel dám dojem, že i začíná právě mě za zády jako partnerce vyživovat právě myšlenku, aby měli prostě další dítě. Ano. Já totiž, Dominiko, upřímně, já si totiž myslím, že váš muž chtěl maximálně jedno dítě a potom povolil druhý. A to, že se teďka mluví o čtvrtým dítěti, to už je prostě jenom vize, kterou vám vnuknul váš tatínek. Děda vašich chce. A manžel je spokojený, my se o tom spolu bavíme. Ano, na začátku třeba ta představa toho života byla trošku jiná, ale teď je prostě ten náš život založený na těch dětech. A... Protože mu říkáte, že se jednou budete mít královsky, když porodíte syna? Takhle to není. To jako takhle tím... to je, takhle mi to řekl. Tak to si s ním doma vyřídím. No. Tak to můžete. Na to nemám co říct. Řekl to? Řekla jste to? Je to tak? To jsou přesně slova mého muže totiž. Ne, mami, ty to furt nechápeš prostě, ty jsi furt já nevím, co vám nasliboval. Myšlenku toho, že prostě nechápu, táta, co vám nasliboval. No, víte co, pojďme se táty zeptat, protože táta je tady. Jirko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj. Táta. Tak vy jste to všechno slyšel. Na jedné straně vychválený vlastně úplně do nebes, na druhé straně jedna necnost, která se tam najde, touha po synovi. Jste chtěl mít prostě fotbalistu za každou cenu. Ano. Ne všechno se v životě splní. Na to už jste přece hodně dospělý.
Jirko, kdy jste v sobě pochoval vlastně takovou tu myšlenku na vlastního syna, protože prostě z pochopitelných důvodů to nejde. Já myslím, že dneska už se o tom můžeme bavit otevřeně, že zdraví partnerky je prostě strašně důležitý a nebudu nalhávat. Mít tady živou maminku svých dětí pro to, aby mohlo všechno fungovat, je cennější, než splnit si sen mít vlastního syna. To je. Tak to je. Co uděláme s těma vašima dcerama, s těma vnoučatama? Máte 5 vnuček. Čekáte 6. přírůstka, možná holčičku, možná kluka. Co? Co byste rád? Já stále čekám chlapce. No. Takže vy teďka se upínáte opravdu na Adélku, že se narodí kluk. Ano, věřím tomu. Ale to bude smutná Dominika, že nebyla první. Protože vy jste řekl, že prostě kluk ve vaší rodině se bude mít královsky. Ano. Honzo, jak jste to říkal, můžu vám tak říkat? No jasně, můžete, já jsem Honzo, takže... Já bych nechtěl fotbalistu, ale toho hokejistu, prostě mezi náma chlapama. Určitě to chápete. No, já vás teďka vyvedu z omylu trošku, protože mám 2 dcery. Já jsem holčičky chtěl. A na druhé straně, co se týká vnoučat, tak samozřejmě budu strašně rád, když každý moje vnouče, který se narodí, bude zdravý a bude šťastný a bude milovaný. A jestli to bude holčička nebo kluk, je mi úplně jedno. Máme holčičku a zklamu vás, čekáme chlapečka. Takže mým dětem se to tak nějak propojuje v životě. Ale já si prostě fakt myslím, že je důležitý to, že to dítě je prostě úplně, úplně fajn, jako že, a je jedno, jaký to je. Proč furt kluka? Proč? Já vám rozumím, ale prostě já mám takovou svoji představu toho chlapce, protože máme sice s Ivankou hezký, krásný cerušky, všechno, tak. Ale prostě ten chlapec... Ve všem všude. No. Ale proč teda vidíš, jak na tom je Domča? Vidíš, jak na tom je Adélka. Adélka nemá ani partnera a ty je furt podporuješ v tom, že musí za každou cenu ti dát kluka. Jsou to naše dcerušky, neboj se, všechno zvládneme. Ale já nehodlám stáří trávit tím, že se budu starat o 8 dětí dokola, protože oni se neumí sami zabezpečit svůj vlastní život a ty je v tom furt podporuješ. Všechno zvládneme, buď v pohodě. Buď v pohodě. Jasně. Tak jak se váš muž dokázal postarat o rodinu vždycky, tak prostě může jedno, že tam bude o další 3 děti víc. Ano. Jinými slovy, kdyby se náhodou stalo, že Adélka porodí holčičku, tak vy budete smutnej, ale víte, že Dominika už uvažuje o 4. dítěti. No. To nemě rozumí vůbec. Já teďka na vás koukám normálně jako blázen. Takže jako vy budete rád, že bude mít 4. dítě? Já mám rád děti, já říkám, jsou to holčičky. Já taky děda povídá. Jasně. Prostě, ale věřím Adélce, že to bude chlapec. Co jsi jim nasliboval? Já to furt nechápu. Co jsi jim nasliboval, když ti dají toho chlapečka? Nic nám nenasliboval. Přiznej barvu, jak to teda je, protože já jim ani jedný nevěřím. A tobě taky nevěřím. Když jsi se smířil, že já už ti žádnýho syna nedám, tak jsme měli spokojených 15 let. V okamžiku, kdy začala Domča svým prvním porodem, jsi se najednou upnul k tomu, že určitě bude rodit kluka. Ve obrovské zklamání, když přišli z porodnice s holčičkou, bylo teda evidentní. A od té doby je pořád živíš v tom, že ti musí dát kluka. Co jsi jim zasliboval? Ivanko, bavili jsme se o tom už mockrát. Všecko jsme řešili. Já nevím, co je na tom špatného, že prostě chci mít kluka. No. Dobře. A my velkou chci rodinu. Mít kluka prostě. Nic. Víte co, já chci, aby vaše rodina byla spokojená, aby byla šťastná, abyste se měli rádi. To je, myslím si, to nejdůležitější. Adélko. Nechám si nést tu obálku. Dobře. Jo? Tak jo. Mili, poprosím. Dáme jí dědovi rovnou? Dáme jí rovnou dědovi. Je to chlapeček? Jak se překvapit. Tak já si na to vezmu brejle. Vemte. Asi víte, dědečku, co to je, ta obrázek. Mm-hmm. Je to ultrazvuk.
No. A teďka si čekáte to rozuzlení. Ano, ano. Adélko. Musím tě zklamat, no. Jak zklamat? Já vím, jak jsi spřál prostě vnuka, ale bude to holčička. Je, gratuluju. Holčička? Hm. Ale je zdravá. No. Takže to je hlavní. Tak to asi nerozdýchám, tohle. Tak se nezlobte. To se nezlobte. Tati, takže jsem měla pravdu. Takže jsem měla pravdu. To nemyslí vážně, ne? Má být rád, že je zdravá, co se mu stalo? Tak ho to přejde. No? Doufejme, že ho to přejde. No jako čekala jsem všechno, ale teda tuhle reakce jsem nečekala. Myslím, že bude mít radost, že má další vnouče, no, prostě ať je to, co je to, tak... Že je zdravý, že jo, to dítě. Musím říct, že jste čekala, že možná mu to bude líto a že se rozpláče, ale že to vezme takovýhle spát, to asi úplně ne. No. Já myslím, že to chce chviličku, že to prostě rozdejchá. Jo, tak... Babičko. No. Máš aspoň ty radost. Vnučka. Samozřejmě, že mám radost, že to bude zdravý a bude to v pořádku, ale stejně si myslím, že už byste prostě měli přestat. Aby byl trošku klid. Odpočinout si trošku, si toho života taky užívat sami pro sebe. Ale my se to užíváme i tak. No tak dobře, ale... No Adélko, to říká ta pravá teda. Vás toho čeká. Já vím, no ale ty děti prostě mě dělají šťastnou a... Víte, co já si říkám? Pracuje do mateřské školky. Jediná věc, která se může stát a může se obrátit, protože všichni víme, ultrazvuk v počátku sice říká nějaká jasná fakta, ale to se ještě může změnit. Může. Byť vypadá, že nezmění. Člověk nikdy neví. Začnu u vás. Hodně zdraví vám, miminku, hodně štěstí a hlavně teda, ať to klapne, ať prostě ta láska zafunguje ze vším všude. Kežby. Dominiko, maminka, i když je tou přísnější, tak některé věci prostě myslí dobře, protože je to životní zkušenost a chce, abyste si ten život tak nějak užila. Hodně štěstí. A pozdravujte manžela. Vyřídím. Mámo, babi. Já mám to jednoduchý. Tak, hodně děkuju. Štěstí. Hodně štěstí. Já myslím, že s manželem to bude v pohodě. Děkuju. Tátové stejně tak jako dědečkové a dědečkové stejně jako tátové to někdy asi úplně nerozdýchají, zvlášť když opravdu toho kluka chtějí za každou cenu, ale ono to určitě dobře dopadne, až bude děda držet v náruči další vnučku, tak mu bude určitě fajn a bude mu hezky. Tak tento příběh sice končí, neskončil tak, jak jsem si úplně představoval, ale nás čeká ještě další příběh, který bude možná ještě víc výživný, pikantní a vy, pokud s námi zůstanete, ho uvidíte už za pár minut. Těším se na vás.